Začínají dnešní Uni události, kterými vás provede Monika Krejsová. Přeji dobrý den. 100 studentů hrozí univerzitě žalobou kvůli covidovým opatřením. Skupina 5 studentů lékařské, filozofické a pedagogické fakulty už poslala univerzitě předžalobní výzvu. Týkat se má údajného tlaku na očkování a vyžadování pravidelných testů od těch, kdo očkování nepředloží. Nově se totiž studenti na 9 fakultách univerzity musí prokazovat systémem ONT. Pětici studentů se nelíbí ani povinnost vkládat informace o očkování, prodělané nemoci nebo testu do informačního systému, kde bezinfekčnost uvidí vyučující pouze ve formě červeného nebo zeleného symbolu. Výjimkou je farmaceutická fakulta, která se rozhodla zvolit možnost rozestupů a jako jediná ONT po studentech nevyžaduje. Poradenské centrum Masarykovy univerzity se v současné době potýká s nedostatkem psychologů. Zatímco zájem o bezplatné konzultace stále roste, kapacita termínu je omezená. Studentka prvního ročníku Luisa Ripová promluvila o své zkušenosti s touto službou. V Brně je teprve 3 měsíce. Přechod na vysokou školu, stěhování do jiného státu. Hlavní důvody, kvůli nim se Luisa Ripová rozhodla využít služeb poradenského centra. Chcela som ich využiť, pretože som navštevovala terapie už v Bratislave a keď som prišla do Brna, tak som mala také obdobie, že som mala pocit, že by som aj tu potrebovala chodiť na terapiu. Keď sa chce Luisa poradiť zejména o tom, zda terapii opravdu potrebuje. Zajímá ji také, do jaké míry môže jej mentální zdraví ovlivňovať jej studijní výsledky i studium samotné. Našla som takú psychologičku, ktorá bola najpodobnejšia tej mojej v Bratislave a u nej som si pozerala termíny a žiadne nemala. Skúšala som to asi 3-krát v jednom týždni a ani raz tam žiadne termíny neboli vypísané. A zaplnené termíny měli v blízké době i všichni ostatní psychologové. Proto se Luisa na žádnou konzultaci nepřihlásila. Počká, jestli se situace změní v jarním semestru. Poradenské centrum Masarykovy univerzity nabízí studentům až 5 bezplatných psychologických konzultací. Zájem o tato sezení je velký, a to i přesto, že nemají suplovat dlouhodobou terapii. Nepokrývají ale ani urgentní případy, které je potřeba řešit ze dne na den. My ten zvýšený nárůst pozorujeme v tom meziročním průměru už třeba 2. rokem. Mezi tím říjnem a lednem máme těch konzultací obvykle nejvíc. V říjnu už je semestr v plném proudu, to znamená, studenti už se setkávají s nějakými prvními stresory a uvědomují si, že třeba na to nemusí být sami. V tom lednu a tady tomhle období, tak tam samozřejmě už to jsou zápočty, zkouškové a podobná vlna se nám opakuje potom vždycky na jaře. Psychologové volné termíny vkládají zhruba na měsíc dopředu. Zároveň se mohou uvolnit i tehdy, když někdo domluvenou konzultaci zruší. Doporučuji tedy pravidelně kontrolovat web. Poradenské centrum zřizováno Masarykovou univerzitou plánuje v nejbližší době své kapacity navýšit. Chtělo by navázat spolupráci s řadou nových odborníků. Pro Mone TV Lucia Farkašová, Alice Holáňová. Tématu jsme se dále věnovali také v rozhovoru a v jakých případech mají studenti pomoc školního psychologa vyhledat, se ptala Magdalena Jandová. V reportáži zaznělo, že školní psycholog by neměl řešit urgentní situace a v jakých případech je tedy ideální ho navštívit. V té reportáži zaznělo spíš, že poradenské centrum neposkytuje službu té akutní nějaké urgentní intervence. A nicméně, když se budeme bavit o těch kolezích u nás, kteří poskytují tu péči, tak já bych je ani nenazývala školními psychologi v tom pravém slova smyslu, jak si lidé často možná představí právě psychologi na základní nebo střední škole, ale jsou to psychologové, kteří často jsou i v terapeutickém výcviku nebo už jsou terapeuti, koučové a podobně. A poskytují studentům právě ty konzultace, jak je máme nastavené v rámci poradenského centra. Čemu se vlastně věnují, tak ono to není nějak jako vyspecifikováno, že byste se za nimi mohli poradit nebo odkázat jenom s nějakou konkrétní věcí. My v podstatě to vnímáme tak, že pokud se člověku děje něco v jedné oblasti života, tak to dříve či později může zasáhnout i tu jinou. To znamená, my nějakým způsobem nelimitujeme ta témata, se kterými studenti přicházejí. A pokud se třeba někdo z kolegů soustředí na něco konkrétního, tak to má uvedeno vlastně v medailonku, který je k dohledání na našem webu. Děkuji. A jaké zaměření školních psychologů? Mají všichni stejné zaměření nebo se dá tak jakýmsi způsobem vybírat podle specifických studijních problémů? Jo, tak to je možná právě to, co jsem mínila těmi medailonky. Pokud se někdo z kolegů třeba soustředí na nějaký konkrétní problém nebo problematiku a téma, tak to mívá v tom medailonku. Nicméně ono možná pro větší jako představu třeba i pro širokou veřejnost a lajky, tak
psychologové standardně nemívají nějaké jako konkrétní zaměření, je to prostě psycholog, který třeba potom je právě terapeutem a díky terapeutickému výcviku, a pokud se na něco zaměřuje, tak je to třeba spíš tím, že je to nějaká i jeho osobní preference, má s tím zkušenosti, v nějakém pracovišti, kde se setkával častěji s nějakým tématem, nebo se samozřejmě může vzdělávat ještě v nějakých jakoby kurzech k danému problému, nějak jako se specializovat. Ale když se vrátím k našim psychologům, tak ti jsou v podstatě univerzálně zaměření, když to řeknu takhle jednoduše, takže je v podstatě jedno, kterého si vyberete. Jediné, co možná můžeme zmínit, tak samozřejmě, jak máme různé terapeutické výcviky, tak ty vycházejí z různých terapeutických a psychologických škol, ale myslím si opět, že z pozice laika vlastně člověk úplně neřeší, v jakém směru se člověk, ten psycholog vzdělává, ale spíš je to o nějakém osobním jako sednutí si vzájemném s tím člověkem, protože přece jenom, když se tam bavíme o citlivých tématech, tak potřebujeme, aby nám ten člověk na druhé straně takzvaně sedl. Jasně, jasně. A co je takovým nejčastějším problémem, se kterým se studenti potýkají? Je to spíše prostě přechod na vysokou školu nebo více studijních problémů? Myslím si, že ta témata se dají pojmout určitě různě. My teda samozřejmě si neděláme nějakou statistiku těch věcí detailních, respektive nějaký detailní rozptyl těch témat, přece jenom z pozice nějaké citlivosti těch témat a důvěry anonymity, kterou chceme zachovávat, tak tady takový rozptyl nemáme detailní, ale udržujeme si nějaké, řekla bych, širší oblasti nebo kategorie těch obtíží, se kterými za náma studenti chodí, a ty jsou v podstatě pořád stejné. Jedná se o nějaké úzkosti, stres, pocity přetížení, obavy ze selhání nebo nějaké třeba vztahové problémy, ať už v rodině nebo s partnery, s kamarády a podobně. S tím, že samozřejmě bychom mohli mluvit o tom, že třeba ty úzkosti, když si vezmu, tak ty můžou pramenit z různých zdrojů, a jedním z těch zdrojů určitě může být i přechod na vysokou školu, protože tam samozřejmě je spousta změn, které s tím souvisejí. A jak je obecně těžký pro studenty tento přechod na vysokou školu? A potřebují terapii většina studentů nebo pouze někteří? Přiznám se, že nevím, jestli se to dá říct úplně obecně, protože si myslím, že, nebo respektive nerada bych generalizovala, protože to vnímám jako velmi individuální záležitost, stejně jako jakýkoliv jiný problém nebo jiné téma, tak si myslím, že každý máme jinou takzvanou výbavu na to zvládat ty situace, ať už se bavíme o osobnostních rysech, o nějakých našich zkušenostech, o zvládání třeba zátěže, o nějakých strategiích, které využíváme, nebo třeba i o těch sociálních kontaktech, které máme, a to by mohla takhle pokračovat dál a dál. Takže myslím si, že je to hodně individuální záležitost, a stejně tak asi, kdybych měla říct, jako, jak jste se ptala na tu potřebnost té terapie, jestli vlastně ti studenti potřebují většina nebo jejich menšina, tak já jako za sebe z pozice i psychologa, to mám třeba tak s klienty, že já rozhodně neposuzuju ta témata, jestli jsou jako horší, lepší nebo problémy, jestli jsou menší a větší. A je pro mě důležité, co vidí jako důležité pro sebe ten klient. To znamená, já bych tady tuhle otázku spíš asi položila studentům, jak oni vnímají vlastně tu potřebu svou, jestli potřebovali po přechodu na vysokou školu konzultaci s psychologem. A myslím si, že to jsou právě ti lidé, kteří by vám tu odpověď dali. My se ani v poradenském centru, ani já z pozice psychologa se určitě nevidím v té roli, kdo by měl říct tak, a vy potřebujete a vy už nepotřebujete. Myslím si, že je to zase jakoby spíš na rozhodnutí každého člověka. Nicméně pokud byste chtěla třeba nějaké čísla, tak když se podíváme vlastně na ty statistiky od roku 2017, respektive od podzimu 2017, takže nějaké 4 roky, tak za tu dobu našich služeb využilo nějakých 1600 studentů nebo přes 1600 studentů. Takže to možná pro dokreslení toho počtu. Brněnské výstaviště zaplnili studenti na akci Gaudeamus. Největší zhluk byl tradičně okolo zázemí Masarykovy a Karlovy univerzity. Masarykova univerzita měla na Gaudeamu zastoupeny všechny své fakulty a reprezentovalo ji okolo 70 studentů. Vzhledem k epidemické situaci je účast abnormální. Každý den se na veletrhu pohybuje okolo 6000 studentů. A u našeho stánku jsou nepřetržitě fronty, snažíme se uspokojit úplně každého a zatím máme jenom samé pozitivní ohlasy. Tým studentů Fakulty sociálních studií bojuje proti dezinformacím a fake news. Jejich projekt, který učí studenty o mediální gramotnosti a kritickém myšlení, získal cenu Karla Velikého pro mladé Evropany.
Projekt Fakescape a jeho hry učí studenty středních a základních škol kriticky přemýšlet o informacích, které denně čtou a sdílí na sociálních sítích. Tým vede studentka Tereza Kráčmarová. Fakescape vznikl na katedře politologie v Brně. Fakescape je uniková hra, kterou si může vyzkoušet každý. Zvolili jsme unikovou hru kvůli tomu, že dezinformace tak můžeme ukázat široké veřejnosti, ale hlavně pro studenty je to velice sexy forma. Fake news uniklo 5 500 lidí a hráli jsme na více než 60 školách. S projektem jsme se umístili na 2. místě v mezinárodní soutěži ve Washingtonu. Zkouškové období se blíží. Pro prváky univerzita poprvé připravila zkouškoviny. Ty se konaly online a studenti si na nich osvojili time management v období zápočtů a zkoušek. Webinář byl pro všechny zdarma. Univerzitní události jsou u svého konce a rádi vás uvidíme zase příště. Můžete nás dále sledovat na našem Facebooku, Instagramu a YouTube. Přeji pěkný den.